To je hráč s obrovským akčním rádiem Begiristain. Fotbalista, který má nejstabilnější formu, je sice velice nenápadný, ale hodně potřebný, užitečný a pracovitý. A standardní situace rozehrává rodák z Groningens Ronald Koeman v Barceloně. Pozor na Bakera! První šance tohoto zápasu José María Bakero, který hlavičkou posunul v Kaiserslauternu Barcelonu sem do čtvrtfinále, měl tentokrát na vlastejnou příležitost, naštěstí o centimetry, nás by se možná i pískalo. Friedek má možnost uklidnit. Laudrup. Begiristain, typická spolupráce, to je gólová šance, výtečně Kouba. Pochvalme Petra Koubu, zmařil nejvyloženější šanci dosavadního průběhu utkání, kterou měl Chicky Begiristain. Vynikající vysunutí Michaela Laudrupa, skvělé vyběhnutí Petra Kouby ve Španělsku. Kukleta, mistr, Kukleta, to vypadalo laděně, Friedek! Škoda, přeškoda, to teď nebyl přesnější. Ovšem většina zbožů střední vlny Barcelony, nebo v podstatě všichni umí výtečně nabíhat do šancí, jako teď Vičke spolu s Amorem. To je obrovská šance, výtečně Kouba, ještě jedna šance, je to gól. Amor 1-0, škoda, přeškoda. V 16. minutě se domácí díky Amorovi dostávají do vedení. Takže v momentě, kdy jsem dokončoval svoji myšlenku o tom, jak si dokáží hráči střední vlny nabíhat do šancí, to potvrdili hned ve dvojici. Kouba skvěle zlikvidoval první střelu Richarda Petera Vičkeho, ale na tu druhou, kterou vyslal Guillermo Amor, už neměl. Je to škoda. V 16. minutě FC Barcelona. Výborně vysunul Friedka, Friedek postupuje sám. Škoda, že byl faulovaný ještě před pokutovým územím, i když za takový Je to Guillermo Amor Martinez celým jménem a dostal červenou kartu. Kim Milton Nilsem do kabin. Petr Vrabec. Výborně, je to zrovnané. Petr Vrabec z volného přímého kopu vyrovnává na 1-1 v 19. minutě. Tak to je skvělá injekce a možná náznak zvratu v tomto utkání. V 1 minutě jsou domácí postiženi vyloučeným fotbalistou a Petr Vrabec navíc vyrovnává z volného přímého kopu na 1-1. Tak dějí se neočekávané věci a ještě nemáme za sebou ani 20 minut tohoto zápasu. Tak můžeme být všichni zvědaví na jeho další vývoj. Petr Vrabec, hrdina vystoupení dalších španělských celků v pohárek. Jsou jimi Real Madrid a Osasuna Pamplona, ale my věnujeme pozornost Lumíru Mistrovi. Kukleta tam nabíhá, nerozuměl si Nando se Subizaretou, to je šance, obrovská šance Sígla, ještě lavička. Škoda, přeškoda. Begiristain. Tam číhá Serna, tady by měl být Vrabec, pozor na Koemana. Na brankové čáře vyhlavičkoval Michal Horňák, ještě nebezpečí trvá. Pán komentátorského stanoviště, které je naopak 100 metrů nad trávníkem. Vy jste sledovali zablokovanou Koemanovu střelu. Goycochea. Jenom k Novotnému. Znovu Ronald Koeman. Hledá Bakera. Obrovská šance Laudrup a je to 2-1. Je to 2-1. Domácí mají opravdu výtečnou ofenzívu. 34. minuta po zaváhání spartanské obrany. Michal Laudrup dostává Barcelonu, která hraje v 10 znovu do vedení. Už tady to vypadalo nadějně pro José María Bakeru, ten se neukvapil. Přihrál
nabíhajícímu Begiristenovi, ten v poslední chvíli pustil ještě dozadu Laudrupovi a Kouba byl bez šance. Takže Sparta by měla podle mého názoru hrát trochu aktivněji anebo koncentrovaněji v obraně, protože všechno jí hraje do karet, ale všechny muži její střední vlny jsou schopni naběhnout do gólové šance. Vičke se pokusil napodobit Pel. Na chvíli zapracoval na nezvyklém postu Lavička. Begiristain! Je to jako podle kopíráku ty situace. Mistr. Novotný, Sparta by ještě mohla něco zkusit, už běží poslední sekundy prvního poločasu. Němeček, znovu výtečný nabil, to je šance! Vašek Němeček se nechal vytlačit. Kukleta musí 9 metrů 15 od toho míče. Kuman, dřevno, zachránilo Spartu. Kuman potvrdil své střelecké kvality a Sparta měla štěstí. Sparta bude zahrávat sedmírohový kop. Narážečka s Kukletou. Němec. Němeček má možnost odcentrovat. Siegl. Kukleta. Měl ho doktor Jan Vitošinka, který velice pomohl skupince našich novinářů, ale věnujeme se Gojkočeovi. Kouba měl štěstí, tak to byla šance Barcelony v 11. minutě druhého poločasu. Naštěstí Gojkočea, byť blokován Lavičkou, neprostřelil Petra Koubu. Druhý souboj Horňáka s Kumanem, znovu v něm zvítězil nizozemský fotbalista. Vičke. Begiristain. Do prázdné branky Bakero 3-1. Tak to byl ten typický drtivý protiútok a break Barcelony. Radost domácích fotbalistů, tady je vyloučený Amor i obecenstva. V 17. minutě druhého poločasu Petr Kouba signalizoval zbytečně postavení mimo horu. Begiristain ještě přihrál úplně volnému Bakerovi, toho na chviličku zablokoval Jiří Němec, ale druhému pokusu José Maria Bakery už nezabránil. Takže Barca i v 10 potvrzuje, že je špičkovým evropským 20letý obránce, který před touto sezónou přestoupil sem do Barcelony z Atletica Madrid. Němeček, Kukleta. Hned je z toho nebezpečná situace, když Sparta zrychlila. Je to gól, Václav Němeček snižuje na 2-3. Tak už je to zase nadějnější a veselější. 19. minuta. Té samé v prvním poločase vyrovnával Vrabec na 1-1. Tentokrát je Václav Němeček svým druhým gólem, prvním v evropských fotbalových pohárech snižuje na 2-3. Sparta tak potvrdila mou teorii, že pokud bude postupovat rychleji a přímočařeji kupředu, tak má šance. Její váhový postup byl beznadějný. Takže teď dochází k tomu střídání. Na hřiště opravdu přijde Juan Carlos s číslem 15 a opustí jej muž, který toho odvedl velmi mnoho. Aitor Begiristain. Mata šikovně si naběhl za záda domácí